měsíc květen ukrojil dalších 7 dnů a proto se opět setkáváme u pravidelného týdeníku. Přijměte pozvání na Tolky Hlučínském, při kterých si připomeneme několik akcí, při kterých si děti i dospělí užili spoustu zábavy a příjemně strávených společných okamžiků. Dnes nebude chybět ani ohlédnutí za aktivitami ryze sportovními. Zde je dnešní stručná nabídka. V Sudicích pasovali předškoláky. U model klubu v Hati se jezdilo na kolech. V Hlučině se vystavovala paličkovaná krajka. Obce Břesina a Kozmice pořádali dětský den. Květen byl měsíc náboru do sportovních kroužků a klubů. Pětice budoucích školaček byla v obci Sudice pasována na předškoláky. Během ceremoniálu plnili dívenky připravené úkoly a vše zvládli na prvňáčkovskou jedničku. Pro 5 malých slečen nastanou po prázdninách měsíce, kdy usednou do opravdových školních lavic. V Sudicích proběhla již tradiční akce, během které byly pasovány děti na předškoláky. Dětská fantazie nezná hranic a proto celé pasování bylo laděno pohádkově. Každý je vlastně převlečený za nějakou pohádkovou postavu. Já jsem za piráta, holky jsou převlečené za víly, za lociky a takové další princezny. Být pasován nebyl pro zúčastněné počín jen tak ledajaký. Nejprve na ně čekali připravené úkoly. Děti dělají různé soutěže a za to jsou pasovaní na předškoláky. Dneska máme z předškoláky, protože máme samé holky, tak mají dneska modní přehlídku. Při jednom z nich se dívenky prošly po pomyslném koberci slávy při módní přehlídce v kostýmu své oblíbené pohádkové představitelky. Dneska budeme pasovat 5 předškolaček. Zanedlouho po prázdninách je přivítáme u nás v první třídě a opravdu se moc už na tyhle předškoláky těšíme, protože už u zápisu prokázali, že budou velice šikovní školáčci, prvňáčci. Při dalším předvedli jemnou motoriku při navlékání korálku během tematické básničky. U dalšího úkolu rozhodovala přesnost. Mají tam házení kroužkama na tyč. Malování na slepo, to byl úkol opravdu obtížný, ale výsledné obrázky byly velmi veselé. Zavazování tkaničky u bot, i zde si počínali budoucí školačky bravurně. Téměř každá pohádka se neobejde bez koně a proto si toto zvíře, i když dřevěné, osedlali také při této akci. Na památku na tento den obdrželi nové předškolačky dárečky. Za odměnu, vlastně, když splní tyto úkoly, dostanou od nás tričko, balíček v tašce, co mají samé překvapení, kde je pekseso, sluneční brýle a různé takové malé drobnosti. A taky dostanou pamětní list a složku do první třídy. V Hati se sešli milovníci cyklistiky, ale ke své jízdě používali kola, která jsou dnes již retro. Přesto si nejen účastníci jízdu užili. Pod taktovkou model klubu se v Hati opět odehrál retro cyklozávod. Na zelené ploše za obcí se sešli nadšenci hlavně retro bicyklu. Dnešní akce je takzvaná další ročník legendárního závodu retro cyklo. Soutěž spočívá v duálním závodu dvou závodníků. Kategorie jsou 3, muži, ženy, děti, takže vyhrává ten, kdo má nejkratší čas, když projede danou trati vytyčenou kužely papírovými. Ano, letos musím pochválit závodníky, protože se připravili na tuto soutěž a vyrazili s naprosto dokonale zrekonstruovanými koly a můžeme se těšit na velkou účast. Krásný kol. Připravená trasa vyzývala k souboji jeden proti jednomu, jak stanovila pravidla. Trať máme vytyčenou tady, je to závod mezi kužely, soutěží se prakticky 2 lidi najednou, takže 2 cyklisté vyrazí od startu, potom projedou kolem každého kuželu, se otočí, na konci se střetnou a potom dojíždějí rovnou do cíle. A už se nám blíží do cíle, Jirko, přijdej! Bude asi 15 až 20 závodníků. Pro fandící postavili organizátoři stany a připravili občerstvení. Na vítěze jednotlivých kategorií čekala bohatá odměna.
Ceny pro vítěze první, druhé, třetí místo jsou takzvané zlaté cyklistické figurky, které jsou opravdu, ale letos opravdu z pravého, nefalšovaného 24-karatového zlata. Takže každý vítěz z této figurky opravdu bude obohacen o účast této soutěži a hlavně i o to vítězství. Obec Háť nám poskytne vždycky na ty ceny, které jsou z toho nejdražší, a potom model klub Háť si přispěje svými pracovními možnostmi a organizačními, a potom ještě další občané z okolí, kteří pomůžou a rádi přispějí k organizaci této soutěže. A tím pádem my jim chceme poděkovat za každou ruku, která nám pomohla, jak se říká, přiložena ke společnému dílu. Děkuji. Vyznavači pěší chůze se prošli pochodem okolo Pražské. Kromě sportovní aktivity pro své tělo si turisté popovídali a užili si příjemný květnový den. Pochod po Pražské vyšel již třetím rokem v květnovém víkendu z Chlebičova. Dneska máme třetí ročník takzvaného pochodu za poznaním Pražské. Pořádá to náš nadační fond ve spolupráci s partou lidí a samozřejmě i obci Chlebičov. Při nahlášení obdrželi milovníci čerstvého vzduchu a procházek modré tričko nadace Pavla Novotného. Dneska nás jde celkem 60, takže nejvíc. Dokonce přijela i paní z Teplic nad Bečvou a z Ranic, tak jsem za to velmi rád a doufám, že počasí nám zatím přeje, že se všecko podaří. Kdo nemá, přijďte si ještě. Malé posilnění na začátek, aby to dobře šlapalo, a více než 50 pochodujících vyrazila po registraci směr cíl. Cílová stanice je u restaurace u mlynaře v areálu mlýna vodníka Slamy, takže moc se na to těším a přeju nám, ať se nikomu nic nestane a všechno vyjde. Je to krásné, je to úžasné, jsem ráda, že se můžu toho pochodu zúčastnit, protože ráda chodím. Minulý týden jsme byli na Hrabínské 4, 10, 20, takže máme trošku našlapnuté, je to bezvadné. Ráda se zúčastňuju pochodu v přírodě. Tu jako vždycky, víš, a jenom ještě nemám tričko oblečené, bo zatím je horko. To krásná akce, prospěšná, pomůže to někomu, je to dobré. Pochod vedl polními cestami a krásným pražským prostředím. Pražská, to je naše obec, naše okolí, náš život. Jsme na to všichni hrdí, jsem velice rád, že se sešlo tolik lidí. Naše konečná stanice je asi po 15 kilometrech ve Lhotě Úpavy u vodníka Slámy, takže věřím, že tam všichni dojdeme, tam jim zaplatím nějaké pivko. Zdravíme Rostru. V cíli pak pochodující čekala příjemná odměna a autobus, který ušlapané výletníky odvezl zpět. V Hlučíně se prezentovaly jemné výrobky z paličkované krajky. Klub zabývající se touto aktivitou slaví 15 let svého trvání a výstava byla tou pravou oslavou. V Hlučínském Červeném kostele probíhla další zajímavá akce, kterou si nenechalo ujít velké množství občanů. Slavíme 15 let trvání našeho kurzu, takže je to už 10. výstava. Program zahájili dětští zpěváci pěveckého souboru Sluníčko ze základní školy Rovniny. Hlavním cílem setkání byla výstava prací kurzu paličkované krajky, který v městě aktivně působí již 15 let. A já musím tedy říct, že vlastně o to, že ten kurz už 15 let ještě vůbec začal, se vlastně postará takový duchovní otec toho kurzu, pan Miroslav Houžička. Já jsem úplně nadšený, člověka to tak strašně potěší, že tady paličkářky už 15. výročí slaví. Když si to vemu ještě mimochodem, paní Šlosarková taky 21. pokračováním, a člověka to potěší na srdíčku a na duši, že tady něco zanechlo v tom Hlučíně. Teď je nás asi, myslím, 15, to jsme rádi, že přišli. Přišli tady i paličkářky z Havířova, paličkářky z Bohuslavic, takže taky si přišli podívat. No úplně vzpomínám, jak jsem tu byla poprvé, to vlastně bylo, myslím, v cukrárně, okolí zas to všechno pokročilo, je to nádhera. Ale zkoušela jsem to a nikdo neuvěří, co je na tom práce opravdu. Jednotlivé originály byly jednotlivě nainstalovány v interiéru kostela nebo prezentovány ve formě obrazů na stěnách a jejich celkový počet byl v desítkách kusů. Kdyby se počítali i ty motýlci, ty drobné věci, tak určitě přes 100 hodin práce je to několik stovek. To půjde do tisíců. Ve Vřesině a také v Kozmicích si přišli na své děti i jejich rodiče.
Chvíle plné her a zábavy potěšily a zabavily všechny přítomné. Dětský den na téma Letem světem proběhl ve Vřesině. Organizátoři ze spolku KRAS připravili v prostorách místního parku velkolepou akci pro malé i větší. Jsme si připravili Den dětí, který je na téma Letem světem, což znamená, že děti si na různých stanovištích můžou vyzkoušet charakteristické prvky pro jednotlivé světadíly nebo státy. Při vstupu do areálu bylo důležité obdržet pas. Poté se mohli již malí cestovatelé vydat na toulky po vybraných státech. Na začátku trasy dostane každé dítě svůj cestovní pás a do toho sbírá víza neboli razítka za každé splněné soutěže. Je tady celkem 8 stanovišť. Razítko v pasu značilo splněný úkol a plný pas pak sladkou odměnu. Díky organizátorům opět proběhla ve Vřesině krásná akce pro děti. Samozřejmě jsme rádi za všechny, kteří přišli, protože, jak říkám, je dneska docela větrno, akci je hodně, ale rodiče se nenechali zaleknout a přišli v hojném počtu, za což jim děkujeme. Zahradní slavnosti na téma sportovních her zorganizovala Kosmická základní škola. Už začíná 8. zahradní slavnost, dneska je ve sportovním duchu, takže se jedná o kosmickou olympiádu. Odpoledne nejen pro maminky a děti bylo zahájeno vystoupením žáků. Sportování pak odstartoval běh přes obec. Budou děti plnit takzvaný kosmický desetiboj, budou hrát kuličky, vyrábět vlaštovky, ale taky celá kosmická olympiáda bude zahájena velkým během přes kosmice. Na děti i rodiče pak v okolí školy čekali další disciplíny a jiné aktivity. Určitě se sluší už poděkovat, a to hlavně dětem, protože ty se na to opravdu poctivě připravovali. Samozřejmě velké díky patří taky rodičům, protože napomáhají škole, napomáhají svým dětem a samozřejmě celé škole a vedení školy, že jsou schopní takovouto akci zorganizovat. Takže opravdu velký klobouk dolů. V Hošťálkovicích si připravili pořadatelé cyklistické setkání. Své síly zde změřili děti i dospělí, a to v mnoha kategoriích. Cyklistický závod, který má již dlouholetou tradici, proběhl v Hošťálkovicích. Máme tradiční závod s kolem Hošťálkovic, už vlastně ani nespočítáme, který ročník to je, nicméně každý rok opravdu hojná účast dětí a myslím, že se na to těší, že si zajezdí a zažijou tu pravou atmosféru cyklistického závodu. Na kolech a odrážedlech se na startu sešli větší i menší. Na jednotlivých tratích se děti utkali v kategoriích nejen podle věku. Každý najde sobě rovného soupeře, si myslím, a může si opravdu férově zavodit. Každá kategorie měla svůj start a soutěžící výjížděli a také se vraceli do cíle za velké podpory přihlížejících diváků. Menší závodníci mají tady ten malý okruh, ale možná už to bude nějaký 800 metrů a ten větší závod možná i 2 kilometry. Jako každoročně se na soupisku startujících nahlásilo mnoho malých sportovců a tak byla soutěž plně obsazena. Tak tradičně máme kolem 60-70 účastníků toho závodu. Předpokládám, že i dnes vypadalo to ráno jako krásné počasí, ale pod mračkem je to ideální. Jako tradičně vidět, že to je připravené dobře. Já myslím, že už to holky mají zmáknuté za ty roky. Takže já jsem přidal se syna, tak jsem ho přišel pozbudit, ať vyhraje. Mám tady syna a budu mu hodně fandit, jo. Já jsem strašně rád, že zase po roce se podařilo zorganizovat takový velký závod dětí a děkuju za to mockrát všem organizátorům. V květnu nabízeli mnohé sportovní kluby nábor do řad svých členů. Každý nábor nebyl o stresujících okamžicích, ale zájemci si především vyzkoušeli, co jednotlivé činnosti obnášejí. Hlavním cílem bylo seznámit děti se sportem, hravou a poutavou formou. Pořádáme akci takzvanou Měsíc náboru ve spolupráci s FACHER a zapojili jsme do toho základní školu Bolatice. Máme tady cirka 170 dětí od první až třetí třídy. Na chlapce i děvčata čekali 20 stanovišť, kde si vyzkoušeli své motorické schopnosti, koordinaci pohybu a další aspekty. Je to třeba 170 dětí. Máme tady 20 stanovišť a na stanovištích si děti vyzkouší jak hru vlastně fotbalu, různé obratnosti cvičení, úpolové cvičení, slalomy a dále si tu vyzkouší, můžou si tady něco nakreslit, můžou tady skládat pucle a můžou vystřelit si nějaký gól. Samozřejmě můžou za to získat nějaké ocenění. Některé úkoly byly určeny celým týmům. Při dalších si zasoutěžili jednotlivce, každý za sebe. Nejen chlapci, ale i dívky si s míčem na trávníku dobře rozuměli.
Do fotbalu se mohli a mohou přihlásit nejen ti, kteří jsou mimořádně pohybově nadaní, ale všichni, kteří jen nechtějí sedět doma u počítače a rádi si zasportují v dobré partě. Tím jsme pro dnešek vyčerpali dnešní nabídku. Děkuji vám za pozornost a už teď se těším na další setkání. Přeji vám do dalších pracovních dnů mnoho úspěchů a hlavně spoustu zdraví a pohody.